Krásný dobrý den, tady v divadle Epole. Vítám tady Ivetu Demeterovou a mě sám sebe, Erika Hrsník. Já jsem moc ráda, že si dneska Tomé Klavelice. Takže ještě jednou krásné odpoledne vám všem, kteří jste dnes přišli, protože jsme odstartovali v pátek první romský festival International Romani Film. Hlavním pořadatelem a organizátorem je Identity Prague v čele. Jak se jmenuje? Petr Ščuka, už vám ho tady Emil Baláš představil, takže doufám, že není třeba představovat. Jinak bych chtěl zde přivítat Amaro Anguno Šavo Andal Severní Makedonia ve Sastobachtálo Amaro prezidento Mezinárodní International Romani Unia Zoran Dimov. Prosím, přivítejte Zorana Dimova. Je to tady krásný. Líbí se vám to tady? Ano, ano. Krásný. Víš, kdo tady začínal? No, Tonda. Přesně tak. Tonda Gondolán tady začíná. Tonda Gondolán s Karlem Gottem tady vlastně začínali svoji kariéru, když se odtrhli a vlastně tohle bylo Apollo, kam vlastně chodili všechny ty hvězdy. Takže Tonda Gondolán s Karlem Gottem tady začínali svoji hudební kariéru. Teď tady pokračuje Mezinárodní konzervatoř. Děkujeme panu doktoru Emilu Ščukovi, že nás sem pustil a že tady ten filmový festival můžeme mít. A vy spolu s námi zažíváte už od pátku International Romani Festival, kdy v pátek jsme mohli vidět film Král romské hudby Kamil Polakovič, dále to byl virtuální křest Romatech platformy. Potom jsme vlastně, a to bylo všecko ve Slovenském institutu, pak jsme se přesunuli do francouzského institutu, kde byla krásná prezentace filmu od Tony Gatliffa. Gadjodilo. No a dneska... A ještě tam byl jeden film, který přivezl Zoran právě, který se jmenuje Nebe, kolo, země. Ten dokument obsahuje celou vlastně historii, v hodině 10 máte celou historii od odchodu z Indie až po rozplynutí se po celé Evropě, až přes jazyk, víru a všechno možný. Dostal tam teda dost na prdel, když to takhle řeknu. Co to znamená? No, protože mu spoustu věcí zpochybnili. Nevěřím tomu. Saskote je gáži, sokamna stukete penel, kodá broj najláše. Žanes. Kodá kánik penál, ale tula ke penďa hojčáči mosi, oj sasi, andale dokumentura. Víš to? Víš to? Budeme to překládat? Nemusíme. Jako jsou napětí, takže určitě jako žádný protest není. Zorane, my moc děkujeme za tenhle film, protože i pro nás byl hodně informativní. Spousta informací, které jsme vůbec nevěděli. Je dobrý, protože se přesně hodí pro mladý lidi, aby nemuseli dlouho číst a všechno to uvidí, tak je to dobrý. Roma Požomatar, vás tady taky vítám, jsme moc rád, že tady jste a jak Ivetka o tom mluvila, o tom filmu Kamil Polakovič, Král romské muzy. Nádherný film. Uvidíme ho někde? Bude k vidění? Ti, co ho... Čo? Dáte? Zadarmo? Já se ještě zeptám. Co? Nebo spoplatníte? Oni mají dobrý srdce. Mají dobrý srdce. Bude ten film, nebo byl ten film o Kamilu Polakovičovi vlastně na Slovensku v kinech? Byl zhlédnutí? Výborně. Takže... Bola premiéra v Trnave a potom sme ho dali na YouTube, kde zároveň mimo video 2,5 tisíca ľudí. Super. Ale stiahli sme ho kvôli tomuto festivalu. To jsme moc rádi, takže vám moc děkujeme, zatleskejte. Roma Požomatar. A je samozřejmě také nutné říci to, že záštitu nad tímto festivalem převzala Lucie Fuková, zmocněnkyně pro romské komunity v České republice. Tak, děkujeme. Dnes už to tady nastínilo, my jsme tady jenom proto, aby jsme uvedli ty dva filmy a potom bude slavnostní předávání. Ale ten první film je moc krásný film, který se jmenuje Pojď a poslouchej. Pojď a poslouchej. Vy budete, nebo respektive vy budete sedět a dívat se. Nikam nepůjdete. A ten film je nádherný. Vlastně scénář k němu napsal a produkoval ho doktor Emil Ščuka. A scénárista Jiří Chlumský. Takže o tom až potom. Přesně tak. No a tenkrát byl Ščuka ještě mladý, měl tak 8:30, kdy to točil a bylo to fajn, protože to byl rok 89, jak jsem se dozvěděl od rodiny Ščukových. Bylo to těsně před revolucí a je to film, který skutečně zachycuje tu dobu.
tu dobu určitě ty Romy a my nebudeme prozrazovat více, protože to už vám bude všecko představovat film a ti, kteří k tomu filmu náležitě patří. Potom si dáme debatu. Přejeme vám příjemnou zábavu, užijte si film a vítejte na Mezinárodním romském filmovém festivalu úplně prvním. Pojď a poslouchej. Jdeme. Pojď a poslouchej, kdo ho viděl poprvé? Úplně ruce nahoru, úplně poprvé, kdo ho viděl. Já jsem neviděla. Já jsem ho viděl několikrát. Jsem nevšimla, jsem si. Ještě nechte ty ruce nahoru, prosím vás, potřebuji se podívat z těch starších. Vlasto Olino, už jste to viděli poprvé? Je to Ty kráso. Ty taky, Petře, teda ty taky, Tomáši. Petře, ty taky? Vy taky? No, teď když už se díváte na telenovely, tak to je Já jasný. taky a na telenovely prosím nekoukám, ale strašně ohromný, obrovský dík za tenhle film. Opravdu. My jsme na začátku s Ivetou záměrně nikoho z toho filmu nechtěli vypíchnout, protože ten film skutečně funguje jako celek. Jako celek těch lidí, kteří to dali dohromady a jako celek těch lidí, kteří to prezentovali. Ale my teď musíme postupně někoho vypíchat. Mě jdeme nás po zádech, jo? Protože spoustu těch lidí jsem osobně poznal. Máme tam spoustu těch dětí. Těch dětí jsou tady. A jsou to hlavně naši kamarádi. Naši kamarádi, přátelé. Ale já bych chtěl vážně vypíchnout vlastně Jošku Feča vlastně. Jo. Jošku Feča a jeho ženu Olgu a vlastně všechno tu muzikantskou parádu, která tam byla a která tam je a je takhle zaznamenaná, protože já jsem to říkal tady rodinným příslušníkům, jo, že vím, že starý Joška Fečo, on teda byl nádherný chlap, až vlastně celý život byl strašně krásný. Vlastně má stále napsáno Ano. několik libret. To má určitě Pepíček doma všecko Je schované. tolik věcí neuvěřitelných muzikantů. Tam vlastně ta hudební linie se dědila od toho nejmenšího, nebo od toho nejstaršího po toho nejmladšího. A funguje to tam, prosím, stále a pořád a ty lidi nás neustále něčím vlastně ohromují. Ale vychází z té nádherné tradice, kterou, prosím, ten Joška Fičo takhle té rodině předal. A jak on sám říkal, jeho děda, praděda a samozřejmě i jeho otec hráli na housle. Pro mě je to ještě víc citlivější záležitost, Ríšo. Protože jak on říkal, že pochází z Lučky, Jo. tak moje babička taky. Takže my jsme z té strany. Takže já jsem měla ty zimomriauky a já, když tady rodinu Fečovou vidím, tak je to moje srdcovka a pro mě ten film byl prostě něco nádherného, kde i já, ten muzikant, co tam hrál na kontru, tak to byl můj strejda. Takže i tady, jak vidím, ty lidi byli maličkí. No, a oni teď, jsou malí pořád. víš, vidíš, že přijdu nahoru. Někteří z nich ano. No.
No to nevadí. Ale co jsem ještě chtěl říct, tak my si postupně jako chceme sem pozvat pár lidí, kteří v tom filmu účinkovali, kteří mají co říct, mají vzpomínky. Samozřejmě musíme zmínit i Šenkyho Koritára, který tam byl. A Láďu Gorala. Láďa Goral, to je ten pán, co zpíval tu úvodní píseň, pak tam byl jako družba na té svatbě a vlastně tou linií toho filmu pořád On prochází. je možná z těch starších vlastně jediný, kdo ještě žije. Ano, ano. Helena. Teta Helena, to byla ta krásná dáma, jak byla v tom černém na té svatbě a pak jela v tom, to byl Spartak, co to bylo za auto? Felicie. Felicie. Škoda Felicie, Jo. obrovský hit. A kdo měl červenou, tak byl největší king tenkrát. Takže ty lidi jsou a mě je líto, protože musím omluvit Láďu. Láďa Goral mi ráno volal, než jsem moc těšil, ale ze zdravotních důvodů. Nedal. Tak a teď poprosíme Eriku Fečovou, kdyby se mohla přijít, protože ona tam vystupuje, to je ta hlavní zpěvačka, jedna z těch hlavních zpěvaček, která tam je pořád. A já poprosím nevěstu, která Nevěstu. hrála Lidku. Lídu poprosíme. Kdo tam ještě? Eričko, pojď taky malá. Tak, ale tam, ty jsi byla malinká tenkrát, ty jsi Olino, pojď taky, Olin, Tancovala, to byla tak, ona měla světlý vlasy tenkrát, že? A koho tady ještě máme? No, já tady mám ještě, Monika tam hrála, že jo? Na Moniko, violončelo. pojď taky. Na housle. A na housle. No a zbytek už asi nedá. Byla tam ještě jedna, ještě tady máme jednu holčinu. Ta je tamhle nahoře. Pamatujete si tam, jak byla taková ta krásná malá holčička s tou ofinou? Jo, pojď. Denisa Pojď, Denisa Demeterová. Demeterová. Pojď, Denisko. To byla, no, tam byla i jejich babička, ta Buceráňa, takže vlastně ty lidi... Denisa už jde semkrát. Denisa jde sám. A my jsme chtěli i muže, ale dostal jsem zákaz, takže ne. Od hlavního protagonisty. Ale nevadí. Martine, platí to, jo? Nechceš k nám? Děkuju. Jo? Já jenom, Martina tady máme. My vůbec nechceme Martina, aby si... Já jsem hrál jenom na basu. Nic On hrál na basu. On hrál, to byl ten frajer na ten kontrabas. Jo? Tak tohle jsou Fečovi, ale já musím fakt jako říct, že tam vlastně bylo tvrdý jádro pražských cigánů, pražských romáků z Karlína. Karlíňáků a Libeňáků. Takže obrovský potles pro všechny Karlíňáky, Libeňáků. protože si to zasloužili taky a nikdo tady není. Víte co, já to říkám furt, my jsme měli v pátek krásný koncert, kde vystupovala Erika Fečová, já jsem říkal, že na Fečovi není prostě, jo, tam se zavelí a jde se. Super. No hele, pojďte nám říct postupně, já vám dám mikrofon, sedneme, zkuste nám postupně, Eriko, zkuste nám říct postupně každý své nějaké dojmy. Ale to není na 2 dny, jo, prosím. Ještě připomenu, točilo se to teda v roce 1989. To bylo ještě před revolucí, nebo už po revoluci? Před revolucí, to musím. Dojmy, já jsem tak rozsekaná, že mě si jako nejde moc mluvit. Samozřejmě jsou to pro nás nádherné vzpomínky, protože za prvé 80% lidí bohužel už nejsou mezi námi, to je jedna věc. Takže Tam nahoru. ano, zdravíme, posíláme pusinky, odpočívají v pokoji. Takže pro mě je to strašně těžký a bylo to těžký vůbec se na to dívat, i když mi to bylo zároveň strašně milý. No, jinak těch zážitků byly teda, strašně těch zážitků bylo moc, protože my jsme si to užili. My jsme byla prostě jako všichni, ať to byli z Karlína, Soubor. Velká rodina. Je to tak, my jsme si užili, my měli tolika zážitků a ty naši chlapi. Tak to nemá chybu. Prostě, kdyby oni, já nevím, jestli by byli ještě pořád stejní v dnešní době, protože ta doba je úplně jiná, než byla za komunistů, co si budeme povídat. Jo, ale co oni dokázali vymyslet, to nevymyslí ani televize. Takže jako my jsme si to fakt užili. Natáčení, různý takový ty jejich nápady, pitomí, když to také řeknu, protože to prostě to.
Jak dlouho jste to, Eličko, My točili? byli asi týden, že jo, Lidko? Týden jsme byli na tom Slovensku. A ve kterých těch místech, kde byly ty lokace? Tak to byl Poprad, Košice, Letanovce, kde jsme to byli, v Lučce jsme byli, no to jsem říkala a já mám, myslím, dojem, ale nejsem si jistá, že ta svatba se točila, já nevím, jestli to tam na Slovensku je Vranov, říkám to dobře, je to možné? Vranov Tak na myslím, to. že ve Vranově se to točilo, zrovna ta svatba. To je, mimochodem, abych to... No, To ne Demetrová, pane zdravej se. Ne. To je moje sestřenice a je to strejky. Ano, tak to je dcera. a vás jsme tam teda viděli kde? Ano, Hrála jsem tam na housle. A hrajete stále na housle? Ne, už ne. Tak běžte dolů. ale když... Ale když jako někomu to Když se bavíme se, tak si zahrajeme, nebo když třeba máme nějaký kšeft, tak prostě zavelíme a jdeme. zavedla babička. Je to takhle. Lído, ty jsi se oženila. Teda vdala, promiň. Ty jsi se tam dala, byla jsi tak vybraná, nebo si to chtěla takhle hezky zažít? Kdo ti vlastně tu roli dal a kdo tě přivedl do toho filmu? Dneska je taková doba, že mladí lidi si organizují všechno sami, ale my jsme byla ta generace, kdy maminka, tatínek zavalili a jako kdybychom měli stát na hlavě, tak to uděláme prostě. Takže kdo s tím začal, vůbec nevím. Ale bylo to hrozně fajn, bylo to krásné. No ale Určitě když se jsi nějak byla domluvili. nevěstou. Nevím vůbec, jak to jako k tomu mělo, proč jako jsem zrovna byla já nevěstou, to nevím. Ale No já to vím moc dobře. Byla nádherná, ne? Jo. děkuju moc. Děkuju. Ale opravdu to byla krásná práce. Sice pro nás trošku jako pro děti, že já jsem se ještě počítala jako dítě, náročná v tom, že jsme viděli úplně jiný svět. My jsme vyrostli v Praze, kde prostě opravdu tohle jsme nikdy neviděli. Tak. A my jsme tam přijeli a vlastně se stala hrozně velká nehoda. Nějaký chlapeček v lese byl pokosaný od vlka. A nebýt nás, jako toho štábu, tak to dítě by tam jako vykrvácelo, protože tam nebyl žádný spoj, nic prostě. Ty lidi tam byli úplně odtržený od světa. Měli ušetřený peníze, hrozně moc si přáli zapadnout, ale vlastně třeba neměli ani do města. Chodili pěšky hrozně daleko kvůli práci. Třeba škola byla jenom tak, že je odvezli do školy na zpátek už jako. Takže to tam bylo takový docela pro nás jako kulturní šok. No. Ale bylo hrozně hezký to, jak se to všechno pak spojilo, jak vlastně mamka nám vysvětlila prostě, že se nemáme bát. Takže jsme do toho šli a pak ta práce byla překrásná, úžasná. Já jsem byla ještě malá, Ale proběhla jsi tam, tančila jsi. Tancovala jsem tam, ano. Já mám taky z toho strašně hezký vzpomínky. Je to pro mě teda opravdu takový těžký, takový srdce rvoucí, protože prostě tam mám lidi, kteří nám odešli a no, je to takový prostě smutný, ale chtěla jsem jenom taky říct k tomu, že nás to všechny krásně spojilo a my, co jsme opravdu byli zvyklí na ten v podstatě luxus doma a přijeli jsme tady do toho, z toho prostředí, tak jsme se teda upřímně teda jsem se bála. Jo. Ale je pravda, že babička nás prostě ubezpečila, že se tam A nemáme babička čeho v tom filmu ale nehrála. Ne. A to udělá. Jo, produkci. Že babička to celý oddřela, jako vždycky, a všechno dirigovala. No dobře, ale jako děti, počkej, kolik ti tam bylo, tak 9? Asi 10. 10, no počkej, no a tak jako láska nějaká byla, ne? Já jsem tenkrát vůbec tohle jako nevnímala. Jako propojovačky nebyly, jo? Ne, já jsem byla ráda, že... Kluci Pepla hodně to rozjeli, jo? Ne, Jo? dáváš to na hlavu. Jo, tak, no ale já jsem myslel s místníma, jestli jsme se nějak protknuli s místníma, to ne? A to Ne. Ne, tam to nebylo. Ne, já jsem si to hrála tady.
Já jsem hrozně poctěná, že tady můžu teda jako sedět. A možná jsem tady jediná, kdo zastupuje tu karlínskou sekci. A jsem ta holčička s tou ofinou, jak se tam culí. A já jenom, jestli můžu říct nějaký pocity moje, mě bylo 6 v tu dobu. A já si do dneška pamatuju a mám prostě niterný vzpomínky na to, že to bylo parádní dobrodružství. Pro mě to byla jako škola v přírodě, kde prostě jako byla máma, všichni sestřenice, bratranci. Pamatuju si, že jsme odjížděli z Karlína obrovským autobusem, on asi možná nebyl obrovský, ale mě tak přišel. A bylo to fakt jako skvělý dobrodružství. A když jsme byli právě na těch místech, o kterých jste mluvili, kde jste se cítili třeba, že jste měli jako strach, tak mě tam bylo ale strašně dobře, protože prostě svoboda, divočina, paráda, jo, takže mě se tam strašně líbilo. Mám vzpomínku na vašeho tatínka teda, kdy on v noci chodil v noční košili a byla to strašná sranda, on měl dlouhou noční košili, do toho nějaký nástroj sebou. A tam bylo hrozně milo, jako vlídně, necítila se tam, že by někdo někoho byl zlej. Všichni jsme tam byli jako prostě, jo, bylo to hrozně krásné. Jo. No, já jsem se to učila, děkuju, že tam někde jsem, jako. No, jak ty jsi říkala, tak převážná část, ty jsi tam měla bratra, sestřenici, maminku, babičku, tak to jsem opravdu jela jak na dovču. Já myslím, že jako nejzásadnější asi tam, nebo to gro, co mi z toho jakoby vyplývá, je ta muzika, ta historie, to, co tam říká vlastně děda. Ono se to zdá jako moudra, ale vlastně to je spíš nářek, protože mně to přišlo, že děda už tenkrát cítil, že je potřeba, aby tahle muzika jako se nestratila, byla zaznamenaná, ale aby byla i prezentovaná. A to se úplně nedařilo. Jako, cítíte to taky tak? Jestli k tomu můžu něco říct já. Já si myslím, že maminka i tatínek byli hrozně dobře. Oni se jakoby tou dobou, jako, oni by potřebovali žít v jiný době, protože tím, že všechno dělali tak hrozně jakoby napřed, tak ty lidi to nebyli schopni jakoby pojmout. Ještě za sebe bych chtěla říct jednu věc, že když vidím to, co všechno vytvořili, maminka a tatínek. Může se tam podívat na ucho. Je to těžký, ale je to krásný. My z toho máme strašnou radost. Tak si myslím, že bych musela žít ještě 2krát tolik, abych ten odkaz mých rodičů zvládla. Protože my máme hromadu skladeb, hromadu filozofických úvah od tatínka. Máme tolik materiálu, že i když z toho pracujeme, tak prostě pořád prostě neubývá. A maminka zase nešouřila, dopsala knížku, prostě pracovala pro ty děti, pro nás, pro všechny. Kostýmy a tak dále. Prostě opravdu, jak se ta knížka jmenuje, Den byl pro mě krátkej, tak to je pravda všechno. Je to naprostá pravda, protože představte si, já když jsem si dodělával maturitu tady v Praze, tak jejich maminka Olga Fečová v 55 letech si se mnou dodělávala maturitu. Se mnou. Bylo neskutečný. A byla tak pilná, tak pečlivá v 55 letech a dokonce i, nebo 60? Řidičák. 65 maturitu. A neuvěřitelný, vážně. To je co? Super. Řekněte mi ještě, já se pak k tobě, Eričko, vrátím, ale řekněte mi možná, jak to vnímáte, cítíte. Natáčeli jste v osadách. Myslíte si, tady nikdo není z těch tvůrců, možná přijde pan doktor odpoledne nebo večer, tak se ho na to zkusíme zeptat, ale proč to Čalipen? Víte to, proč se to natáčelo právě v těch osadách? Abych se přiznala, a jako trošku jsme byli zaskočení a vím, že i naši rodiče, protože oni to nevěděli.
my jsme mysleli prostě, že jdeme na Slovensko, budeme tam jenom my, jakoby kapela plus soubor, že jo. Tam děda si myslel, že budeme natáčet v Lučce, tam, kde vyrost, kde to, takže to byl takovej trošku jakoby šok a pamatuju si, že trošku s tím jako bojoval, ale to bylo jenom chvilkový, jakože to bylo, že ho to zaskočilo, asi tak bych to řekla. Já ještě na Lidku si říkala, že máte doma mnoho filozofických úvah. On byl takovým tím romským filozofem hodně dopředu. A mně se líbilo tam, jak on říká, že je potřeba, aby ta romská hudba se hrála v rozhlase, aby byla více na gramodeskách, ať se dostane i do televize. A vlastně než zemřel, tak mě volal do rozhlasu a tak jsme o té hudbě strašně dlouho mluvili a říkám, my ji tam hrajeme. Ale samozřejmě nehrají mi tolika, kolik by si to ti lidé zasloužili. Máte nějaký dotaz vy? Zajímá vás něco z toho filmu nebo vůbec třeba? Máte nějaký dotaz někdo? A tam to, co je pod vlasama? Já bych se chtěl zeptat, jestli byste to uskutečnili i v jiných městech takové natáčení nebo pro toho filmu, aby se to chytli další Romáci a gáči. Máš jí na oku. Jestli byste něco podobného zopakovali a udělali třeba v dalších místech, na dalších místech, zda byste pro tohle byli, aby se toho chytili i další Romáci a gáči, aby to viděli. Určitě bychom se jakoby Já teda bych to určitě vítala, mně by se to hrozně líbilo, protože já se snažím, aspoň jako třeba já, za sebe a samozřejmě za naši rodinu, se snažím tu hudbu tatínka provozovat tím způsobem, že dělám workshopy. Jsem vždycky na ně pozvaná a dělám to už několik let a opravdu se hrozně moc líbí ty skladby tatínka. A kdyby byla nějaká taková podobná akce, kde by se opravdu ta hudba mohla takhle prezentovat, tak to bylo prostě úplně úžasné. Ještě s nějakým dějem, prostě krásný. Určitě. Je to výzva pro Máte ještě nějaký dotaz? A ty seš foťák, ty foť. No, já bych měl dotaz, jestli ještě existují ty osady, které byly v tom filmu, protože od té doby uběhlo pár let a zajímalo by mě, jestli jsou ještě v tomhle stavu. To asi dámy, tyhle ty, co tady sedí, asi nevědí. Úplně nevědí. A byl to rok 89 a ty záběry tam byly dodané, aniž vy byste... Já jsem tam Eričky. Eriko, ty jsi tam byl ještě mimčo. Je to tak, viď? Ty a Martínek možná jste, tak jako teďka možná z té rodiny, jako vypadá nejviditelnější, jako by ty nejmenší v uvozovkách, kteří... Martínek nebyl, že bude. Pepa byl, dobře. Tak ty a Pepa pokračujete v nějak jako v té vaší tradici, ale jak vnímáš tyhle ty kořeny, protože tvoje muzika je úplně něco jiného? Tak samozřejmě nebejt tady těch kořenů, tak se nedostanu tam, kde teďka jsem, protože já jsem vlastně tím žila, že jo. Já jsem měla tu čest vlastně vyrůst v téhle rodině, kde se to hrálo, zpívalo pořád. Tam si přišel do baráku a nikdy ten barák nebyl prázdnej. Vždycky tam bylo milion lidí a bylo jedno, jestli byl svátek nebo prostě jenom čtvrtek nebo pátek. Prostě tam se hrálo furt. A tím, že vlastně jsem v tom vyrůstala, tak pro mě to je taky vlastně srdcová záležitost, že jo. A dneska teda musím říct, že ještě ani nezačal film a už jsem brečela, protože prostě, jak vidím to dědu a strejdu a všechny tady ty lidi z No rodiny. počkej, ale v úvodu, úplně v úvodu, jak tam seděla ta paní a míchala ty Byla moje halušky, babička. to byla Mě už vlastně jako maminka Jožky když se Pekša. vlastně jako dávala na ty sociální sítě, tak jsem jako už v tu chvíli jsem prostě bolela na A ono je ještě důležitý říct, že tyhle ty ženský, když se sejdou, oni nejenom, že zpívají, ale oni každá jedna z nich ovládají i hudební nástroje. No my jsme vlastně zpívali, jsme hráli jako Romane Romíra. Romane Romíra, Už nám tady chybí jenom jedna, dvě, to ta Květa.
A my jsme vlastně takhle jezdili po celé České republice a hlavně po Německu teda. Tam jsme byli rarity. Děvčata, holky, kamarádky, pojďte říct na závěr, protože budeme pokračovat v tom našem programu, každá za vás. Prostě nějaký apel, něco, co byste chtěli říct, nebo co je teďka ve vás, co, když jste ten film viděli, nějaký apel na nás, na všechny, na Romy, na společnost, co ve vás je, zkuste to. Já ještě, mě napadla jedna věc, když se vrátím k těm svým vzpomínkám dětským, tak já, i když jsem byla to malé dítě, tak já jsem cítila, že my tu vaši rodinu vlastně hrozně obdivujeme. Jako, že vy jste měli takovou jako auru fečovskou, jo. Že, a ještě hlavně bylo pro mě nezvyklý, že vy jako ženy vlastně jste ovládali ty hudební nástroje, což pro mě, jak u nás samozřejmě chlapi, jo, to je jasný. A ženy vařily a tak. Ale u vás to bylo v mých očích rarita a vlastně klobouk dolů, že vy zvládáte všechno vyvařit a hrát. Apel, nevím, já si myslím, že tahle doba, ve které se odehrává ten film, byla jiná od té dnešní v tom, že opravdu tam ty Roma jako drželi spolu, jo. Že asi málo by se našlo, že by někdo někoho hanil. I když jsme ze stejného jako plemena, no jo. A tam si myslím, že bychom měli zapracovat, znovu se vrátit ke kořenům. Asi za mě. Souhlasím. Určitě. Já souhlasím taky, protože tahle doba mě moc mrzí, že tahle generace, nebo já nevím, jestli je to domů, nebo jestli to nevím, jak bych to řekla, ale ty lidi jsou dost zlí, nedržej spolu, neváží si jeden druhýho. To stačí, že někdo dá nějakou kapelu, oni tam hanějí a prostě jsou sprostí a to v životě za naší, jakoby necítím se na to, že bych byla pokud jak stará, jo, ale tam byl určitý vůči těm muzikantům respekt a nějaká váha a dneska tomu chybí. A já bych byla strašně šťastná jako do budoucna, jestli by se to dalo nějak změnit, nebo jak. No, tady má pravdu, ale bylo by lepší i dobrý, aby prostě jsme se vážili jeden druhýho, aby prostě rodiny držely pohromadě. Ale já nemyslím jenom rodiny, ale prostě celkově všichni, protože tam prostě děda nám tam ukázal, že prostě to musí všechno jako by se spojit a jinak prostě to bude katastrofa. Ne, je tam něco tajemství. Já si myslím, že sice opravdu je hrozně těžká doba. Mládež nám jako celá jako z té slušnosti utíká, ale stejně věřím tomu, že není úplně všechno ztracené. Já pracuji s dětmi celý svůj život a hrozně moc si přeju sama za sebe, aby v rodinách lpěli na tom, aby ten respekt mezi rodiči a dětmi nastal, protože ten trošku skončil. A když v rodině to dítě bude vidět, jak se má chovat, tak se bude umět chovat všude. Takže přeju všem dětem, všem rodičům, všem tady lidem jenom to nejlepší a ať vám Pán Bůh žehná. A děkuji vám za dnešní večer. Krásně, děkuji vám moc. Já jako souhlasím tady se všema a taky prostě mám ten názor, že tahle doba je prostě opravdu by bylo fajn, kdyby ten respekt a úcta k rodině a všem ostatním se trošku prostě vylepšila. Takže asi tak. Tak já teda za tu naši mladší generaci v uvozovkách musím říct, že ano,
chybí tady hlavně teda úcta, respekt a láska. A to, že si prostě Rom dalšímu Romu prostě nepřeje. Není to takový to, hele, jsem na tebe hrdý, že si něčeho dokázal, i když neděláš to, na co jsme zvyklí. Takže to je za mě. Mi chybí tohle tady a já moc doufám a věřím, že se to zlepší, že si budeme mít všichni moc rádi a budeme si tady žít krásně navždy. Já bych chtěla ještě dodat, jestli jen a chtěla bych poděkovat za prvé, že jste nás pozvali, že jsme tady, ale především chci do nebe, do nebíčka poděkovat našim rodičům, co nám do nás dali. Mému manželovi, že úžasně vychoval své děti, protože já jsem na ně tak pyšná a myslím si, že jsme oba dva s manželem, že se máme čím vytahovat, protože to, co viděli, nemluvím o muzice, myslím jako chování, respekt, úcta, jo, a to dneska fakt se nevidí. A tomu můžu vděčit našim rodičům, mým manželovi a prostě děkuju moc za tohleto, vlastně za tenhle ten dar. My děkujeme vám, obrovský potlesk rodinných, Fečových, Demetrových, Šenkyových, Jorolových, Hanelových, prostě všech. Díky moc za krásné ženy a za krásná slova.